Teď mám muset odejít. A vlastně vrátím na tu kameru. To by insta-friendly. Vlogový styl, takže musíme mít naše ty věci jakože zavřít a pak zase otevřít a jít do kamery. Tak proč nedáme ty klíče, ty dobře? Protože potřebuješ ty, no. Já. Vlastně. Jedeme na Hyrox. Říkám, jedeme na Hyrox. Já jsem pověšena jak nějaká nula. Zrada, že máš jako ty vole. Není. Kdybys byla hybridní atlet, tak to dáš. Že jedeme na Hyrox, jedeme za Betty. Asi tak mám hybridní demenci, jsem to stará. Čau. Ahoj. Zbalené na cesty. Red Bulliček. Must have. Takže máme to. Jedna je pro tebe, jedna je pro mě. Děkuji. Jsou teďka cukry. Jsou energie. A na co? Na Hyrox! Pípá ti telefon furt. Píše nám Betty. Kdo jiný? Jedeme teďka na Hyrox, vyjíždíme směr Jižní Morava, jedeme za Betty a jdeme spřádat plány na Hyrox. Jak to uděláme, jak to provedeme, jak se budeme střídat, jak to prostě kdokoliv co pojede, ale hlavně ještě zítra je pátek a zítra jdeme podpořit děvčátka na jejich Hyrox závody, takže zítra si to tam ošaháme a zkoukneme co a jak, nasajeme atmosféru a v sobotu tam budeme rozbalit. Až tam přijdu tady s tím účesem a s těma vousama upravenýma. Ve 39 letech jsem si nechal poprvé upravit vousy v salonu. Díky, Kájo, zdravím tě. Shoutout pro Káju z Kadaně. Top. No, takže to, tak až to všechno tam sundám, až se obleču ten My Protein Europe, který mě stále nesleduje. Z kolekce Hybrid, že jsem hybridní atlet, tak normálně všichni odejdou, budou chtít prostě se vzdát, normálně ani nebudou chtít se mnou soupeřit. Tak to cítím, že to taky bude. A nebo tě zas chytne křeč a budeš tam ležet jak mrtvola. To mě nechytne, protože mám, za první mám doplňky stravy My Protein Europe. Slyšíte to? My Protein Europe. A ještě mám v záloze, mám Magnosolv. Do 15 minut po křečích, jak mé nejsou, neexistují. Takže to, ale hej, bolí mě rameno trošku. Kdyby náhodou to nevyšlo, tak bolelo mi rameno. Je to nahraný na kameře. Že jedeme a užijte si cestu s náma. Lea bude dělat záběry. Co točíš? Co žereš? Jsou proteinové hranolky. Mekáč novinka. Proteinové hranolky bez sacharidů. Je to furt z brambor, ale prostě nejvíc proteinů a bez sacharidů. Jsou to nějaký nový proteinový brambory, speciálně pěstovaný. Čím víc si toho dáš, tím víc energie máš. Simple. Žiju! 4 hodiny v autě. Jsme tady. Bude to vidět vůbec? Jo. Palavahov. Palavahov. A paní domácí na nás ani nečeká. Můra jedna jedovatá. Celý svůj fitness život, celý svůj hybridní život mám tady v té tašce. Kde? To bylo ve Fresh Prince. Nazdar! Nazdar!
Jdeme na Hyrox! Kájo, jdem závodit se strejdou. Čau, dobrý den, prosím vás, přinášíme tady reportáž z Pálavy. Počkejte, a my co na tom? Vy prý jste se přihlásila na Hyrox. Dobrý večer, ano, já jsem hybridní atlet. Já taky, to je náhoda. Pojďte se ubytovat. Vítáme všechny hybridní atlety. Čau! Poserem se. Jo, ale koukej, jestli ti koupil. No, děkuju. Konečně, že? Prý, že já mám děravou hlavu. Pojďte dál! To se samozřejmě domluvili, že budeme jakože dělat jakože jdeme hned z auta, natáháme nejdřív věci, tak tady to. Jo, takhle, jakože na film, na kameru. Ať je to reálný. Jo, no jasný. Hugi, ubytuj strejdu? Sotva přijedem a už jdem zase natáčet. Ty vole, no. Pro koho natáčet? Pro grizzly? Hej, já už se těším na ty mandle v čokoládě. Jo! Natočíme to, to bude super videjko. Hej, já všimla si, že mám to. Všimla jsem si. Cítím úplně dospělá, hej. Mě tam netočíš, ale vůbec. Ne, to jsem ještě potřebná, teďka to chválím. Chválím teďka sám sebe. Jo, a Betty mi koupila to. Já to teda řeknu všem. Jo. Tady to jsem dostal jako dárek. K svátku, který jsem měl. Ne, to Ještě dotečně. Ne, já to beru. Dostal jenom tak. To pak budeš vyžadovat potom taky ode mě. A dostal gelíky, aby to, co gelíky. mi ten Dyliňák řekl, tak ty jsi objednala celou krabici a dala jsi mi jenom 4, ne? Tak jako sorry. Škrte, ty vole. Vole, to stalo 1000 korun, hej. No tak mi dal za 80 korun, no. Tak si dáš zítra ještě. Dívej na něho sama málo. No tak, dobrý. Teď jsem spokojenější. Děkuju. Žebrák. A tak na to se těším. Jsme hybridní atleti. Tak, to polknem to a ty... Lejca! Tu sobotu, hej. Co děláme? Sváčinku na zítra. Domácí marmeládka jahůdková, protože potřebujeme sacharidy. Protože jsme hybridní atleti. Málo tuku a hodně sacharidů potřebujeme. Ty nejde mi to otevřít, pomůžeš mi? Čelo. No. Prosím tě. To ti Petra pasne. Počkej, kde se mám dívat? Musí si vytočit ten display. No jsem ti to povolila, že? Protože mě to vždycky říká, Lea, to je to ty. Ne, asi Vždycky, Zlatan! Pak tam přišla prej, no, tak jsem ti to povolila, no. No, tady ta je otevřena už dlouho. Hej, přes dělat ten zoom. Chceš zkusit? Je moc dobrá. Zkusíme zítra v toastu. Takže co, připravíme snídani a jdeme? Jdete, jo, už to. Už jedeme vlogísky tady. Připravíme snídani a jdeme chrápat. Spínkat, protože musíme mít spánkový 8 hodin, 8 a 3, 5 a 3. dobrý spánek potřebujeme. Jo. Ráno stáváme v 6. Robin má úplně nervy. Hej, mám nervy, doma bych nikoho napálil, jak to ty v sobotu tam rozjedu, hej. V kolik to? V kolik? V 6 stáváme? No já musím dřív, abych nahodila Půl fazónu. šestý, v 6 Protože stáváme. on bude půl hodinu kakat. Jo, možná. Takže to. A na 7 vyrážíme směr Vídeň, jedem podpořit holky. Takže se vidíme zítra ráno. Čau! Dobré ráno, počkejte, se natočím kameru. Si tady, Už točíš? jo, si tady ráno Dobré ráno. točíme storíčka, opět zapomínáme na vlogísek. No tak to nelze. Ovesná kašička připraveno. Tada! S domácí granolou. Samozřejmě grizzly ovesná kaše. Ano. Chia semínka, sezamové semínka a domácí granola. Mandličky, prostě úplně v topu to mám. Jo, úplně v topu, se otřu na sebe. Dneska je sobota ráno, dneska je, teda, Dneska je pátek. Dneska je pátek. dneska, To bys byl trošku v jiném rozpoložení. no úplně nervy, hej. No, zase nervy. Dneska je pátek ráno, jdeme fandit holkám na Hyrox, jdeme si načmuchat tu atmosféru. Hej, my jdeme na Hyrox se podívat, chápeš to? Na Hyrox, normálně, mega. Nabušená snídaně. Dívej, jak jsem nám to krásně připravila. Hezký, že? Úžasný. Krásný.
Já si budu čistit zuby teda až potom. Tak my jdem snídat. Potom to umíš na době a vytáhneš myčku, jak se budu chystat. Dobrý. Hej, si taky dám moje My Protein dílko, hej. Až budu mít nádobí. Úplně, hej, move club. Tak je tam chodit dneska? Takhle. No tak je běhat a tak je točí holky. Takhle. Tak je úplně pověžím. Takhle. Jo. Takhle to ukazoval, takhle bude chodit. Přesně. By musel vidět pizzák. A to bych vidět. Mě? Já mám úplně nabušené ruce jako. Tricák? No, jaký tam je, no. Pizzák. Tricák? Pizza. Betty, náš privátní vyhazovač. Security. Down in the car, one time give it all. Tak co je? Hej, víš, co jsme dělali celou dobu? Ahoj, čau. Hej, my jsme to celou dobu natáčeli na ten. Čau. Ahoj. Hej, my jsme to celou dobu natáčeli na časozběr, hej. Děláš prču. Kámo, ty si ale jinak štýleče. Hej, počkej, tričko, mikina, tady to? Ne, hej, počkej, trinky. Aj ponožky, všechno, komplet My Protein. Cítím dneska, že to podepíšem. No tak jako hej, my jsme to celou dobu natáčeli na časozběr, hej. Jsi ve jméno, no, takže jako mě nadávej. Hlavně, že tam máš mrakodrapy. To byl časozběrný. Ty jsi teda tom stejným, no? Jo. Pítle, chce se mi kakat. Já už jsem byla 3krát, Ty chceš čurat? Já si ty počurám rád? se, strašně. Hej, přestaň, já neseru, jak kakám, hej. No nevím, kdo ji tam ráno blokoval koupel. Hej, tak kde je ten, hej, tam je už ten nápis, hej, vzadu. Hyrox. Hej, já jsem to dneska vyklopil úplně. Já 3krát, ale myslím si, že budu klopit ještě 3krát. Jsme vám natáčeli z Betty krásný ten začátek raní a všechno to bylo na časozběr. Takže je to jeho vina, jo? Takže McDonald. Takže ten celý raní jakože natáčení bylo úplně k hovnu. Jako i ta snídaně? No ta snídaně tam byl časozběr. Jako ne, to pak jsem dal časozběr, když jsem vyklízel myčku. Ale hlavně, že jsi profi videograf. Hej, a profi, chyba asi člověk učí. Hej a teď, hej, čumte, hej. Ale z druhé strany Jo. jo, tam je ten Obejdem. no. Jsme tu? Jsme tady. Mega, jsme v televizi. Nejhorší je, že Robin bude s tou kamerou a budeme vypadat jak nějací úplně mega profi atleti a pak tam úplně zdechnem, poblijem se. No hej. Triku, já budu brečet. Hej, vstup, hej. My, Betty, která před rokem ještě byla. A tohle vyhraješ, Robi. Když to vyhraješ, Ty vole, zítra si klíčky mi už dejte teď. Proč tam nemají napsáno hybridní atleti registrace? Někde tady. Co jdeš dělat? Já jdu taky do záchodu. Hej, ale dělej to, jako máš start. Let me see you try. I fucked up this Russell, day we hustle, but then oh my. I fucked up this Russell, day we hustle, but then oh my. Hej. Poslední vražda. Dívej. Robin, tam potopce. Tam pak, Epic záběr tam bude. pak doběhne, my dáme. Úplně ta pára úplně z tím boku. Get down in the car, one time give it all. Bust it open hard, let me see you try. Get down in the car. Kam budou teď?
tady kam běží na 6. stanoviště. A já tady si procházím, mají tu bomba obchody, mají tady warm-up zónu. Já si tady otestoval všechno. Prodejní místo, tamhle jsou Hyrox Store. Pak tam je zajímavá věc, Puma tady nabízí vyzkoušet svoje boty Hyrox edici, tak si pak budu vyzkoušet. Tak jsem zvědavý, jak mi budou sedět a možná kapne nějaký euro pryč. Tady chill zóna. A tady jsou ty obchody. Těším, až se vyzkouším. Máme běží holky. Pak furt ještě hledám ten MyProtein stánek, abych si tam šel podepsat tu smlouvu na ambasadora. Ale zatím jsem ho nenašel. Tak prolezu. Tady fandíme. Je mega věc je tady to, že je tady normálně pódium a vy můžete jít normálně nahoru a fandíte shora ten tělo. Tak je tady prostě úplně... Jste někam vetřu, všichni si pomyslí, že jste nějaký známý youtuber. Tak je zase můžete sledovat. Und hier kommen die Nächsten, das wird die Pizzerina. Let me see you try. I fucked up this Russell, yeah, we hustle, but then oh my. I fucked up this Russell, yeah, we hustle, but then oh my. No, tak holky to mají za sebou a nás to čeká. Ještě to čeká Barču s Verčou a Nikču. S Anetkou a... Dešek bude za náma, ale hodně předbíhám. Jdu si vyzkoušet ty boty. Mně se líbí jak ty, co cvičili, tak nic nemají. Ty, co jdou cvičit, tak nic nemají. A ty, co dělají hovno dneska, tak mají úplně naloženo. Úplně. Velké boty. Nemám, já nebudu papat na ráno. No, tím to zachráníš. Jo, tady to, hej. Mi Hyrox prášek. Vůbec cítím. You're trying to cool me down, but I'm hot like the summer. Yeah. You're trying to wear me out, but I'm not going under. Yeah. Nobody can compete with the love I got from me. Robin si kupuje nový boty. Co jsi skoupil, Robin? Topánky! Moje první karbonový boty! Takže zítra poletíš. Na celý rok mám vystaráno. Krásný. But I'm not going under. Yeah. Nobody can compete with the love I got from me.
holky vyběhly, Barča s Verčou jdou na to a já jsem si udělal radost a koupil jsem si bodky karbonový. Budou se hodit na půlmaratony, takže jsem na to zvědavej, jestli pomůžou k lepším časům. Let's go! Pojď! Pojď! Cheese. When I walk in the room, eyes on me. Take a seat, I'll make you freeze. Pojď Baru, pojď! Pojď Záber, pojď! Barča, farmáře, já že odpočinu si. Ty vole, však já jsem za sprintovat za ňou. When I walk in the room, eyes on me. Camera action, say cheese. When I walk in the room, eyes on me. Take a seat, I'll make you freeze. Kámo, nejlepší, máme to! Já chci ještě trastry, vole, jedeš, půjdeme. Jak se to jmenuje? Deadlifty, vole. Boží to. Dali jsme to. Zítra, kámo. Je to tvoje. Kámo, úplně eňo, ňuňo. Ještě jednou vyšlo. Mikrofon jede? Počkej, já mám tady zapnout. Já už. Tak, by to mělo fungovat. Je ti napálí, promiň. Tak máme to za sebou. První High Rocks den, úspěšně za náma. Jako fanoušci a bylo to neskutečný. Byli jsme tady od rána až do večera a jako vidět ty výkony bylo jako wow. Iron Team Mikulov holky prostě v topu. Mega. Gazely. Mega, ale jenom jsem chtěl říct, že zítra začnou pořádný váhy. No jako jo, Betty si dá sportovní váhy, ženská kategorie Woman Pro s Robinem a... No vlastně blbý říkat, aby nám drželi palce, protože vlastně vy to video uvidíte, když budeme mít potom, takže... Tak doufám, že se nám drželi palce. Jo a doufáme, že si užijete tady tenhle super vlogisek, který točil tady tenhle úplně nabušený profi videograf. Tak, přesně. Jsem já. Dnešní video vlastně bylo jenom o fandění, tady o tom, ale zítra už to bude čistě celý den jenom o nás. Dneska jsem natočil 128 GB záběru, takže zítra to bude jenom o nás, těch 128 GB. Tak doufám, že nezahynu. A už nám bliká karta, takže... Tak čau, Takže možná ještě nějaký pokračování večer, až se vrátíme zpátky, čeká nás hodina cesta. A možná sauna. Tak páčko. Tak jedem.
jsme vlastně na cestě teďka do Vídně. Včera nám to nějak nevyšlo natočit. Nebo jsme se to natočili, ale blbě. A dneska jsme ráno vstali vlastně a nebyl ani čas nebo nějak prostor točit něco z rána, takže jsme vlastně přeskočili. Od rána, od včerejška vlastně se přesunuli do času, kdy jsou 4 hodiny a my jsme za půl hodiny ve Vídni a jdeme se připravovat na náš Hyrox. Jaké máš pocity? Zatím jako to, nevím. Jsem v poho asi, nejsem jako to. Nemám potřebu jít kakat. Chtěl jsem říct něco jiného, ale nemám potřebu jít kakat, takže jsem asi dobrý na tom. Ale to uvidím, až tam přijedem. Teď jako furt mám možnost ještě jako odbočit z té hlavní a opět odjet někam pryč jako a nejet tam. Furt je tam option utéct. ale ne, tak jako. Boty to zachrání. No je to punky. A outfit tak, ne, co si budeme povídat. MyProtein. Příští video, až budu vydávat, tak tady vám budu říkat, tady dole máte slevový kód ROBO 20, nebo kolik dáváte, ROBO 42 na MyProtein nákup. Že hej, všechno mám MyProtein. Fusakle, tady kuky, fusky, všechno mám MyProtein, všechno komplet. Gely mám MyProtein, všechno mám MyProtein, prostě MyProtein, Protein MyProtein. Já musím taky nosit samý MyProtein věci. Jo. A co ty bys taky chtěla utéct? Utéct? No. Ne, já už bych to chtěla mít za sebou, jako. Já nevím, kam se mám dívat, do které ty části té kamery. Už to chci mít asi za sebou. Jsem nervózní a na záchodě jsme už byli, to je důležité. Musíš závodit prázdnej prostě. A no, uvidíme no. Nervozitka trošku takhle. A ráno nebyl čas, protože jsme točili pro Fabíny romantický valentinský rande doma. Takže tak, Honzik už je taky na cestě s dětmi. Mohla bys říct, že jste to točili jako ty a tvůj manžel? Ano, točili jsme to. Ano, samozřejmě Robin, videograf, náš dvorní, to točili jako mě a mému manželovi. Že jsem vdaná a máme 2 děti. A natáčí to Lea, přítelkyně od Robina, na tuto kameru. Máme prostě zvláštní vztah. Herzlich willkommen in Wien. Ahoj, jsi tady taky? Jsem šla pěšky. No, však... Vidíš, protože princezna, dívej se, jak se Ne, asi. Tak někdo musel točit, někdo musel být kameraman, ten nejde vidět, ten je za kamerou. Ale Leonka seděla na místě spolujezdce. Že si to užíváš, viď? Že co? Že si to užíváš. Dej mu zoom 5, prosím tě. Že pro jednou tě můžu já pozorovat. Já jsem nervózní. Počkej, tak Co ten look? Jsi úplně nádherná. Ukaž vlásky, jak se třpitinkaš celá. Ještě mě potřpitíš, ne? No, Já bych jo. tomu ještě dala. No normálně, budeš jak disco koule. aspoň budete vědět, kde jsem, ne? Že to bude, jo, hej, tam se to třpití. Ty vado. Dobrý, máme všechno? Mě je zima v té puntičce točí. Víš, to je úplně dramatický. Úplně prostě jako, že jste vítězové. Tak co už jste tady, děcka? Tak my jsme tady byli včera, už tady známe, jsme tady doma. Ale jsme nervózní, teda já jsem nervózní. Hej, si líbí, jak na nás každý čumí, že jsme youtubeři. Ne, jako by nějaké hvězdy, které to zandají za 52 sekund. Teda To minut. není kvůli vám, to je kvůli tomu, že oni vidí, jak já jsem profi. Ano, to. přesně. Ale jede vůbec mikrofon? Jo, dobrý, jede. Hej, ale počkej, včera se tady Borec ptal Robina úplně, jestli je ten kameraman, ne? Jo, Se tě ptal, jako jestli jsi z Hyroxu. Official Hyrox. A Robin úplně Camera team. asi. Jak nás koukají na ty lidi. Se stydím. Ich heiße Robin und ich wohne in Kadaň, Czechische Republik.
try to be. So honest. No, just... You know, that's the starting time, 6:10. And that's the wave number. Yeah, so that makes more sense. Yeah. Nice. Yeah, it's good to know. So you have the starting time on your I thought it's like number of the competitors. no. To nemůžu unést tu kameru, hej. Ukaž mi Can you ruku. come back from the Ukaž warm-up? mi ruku. Ukaž mi tu Because pracku. you want to try some transitions? Hej, ticho, hej, oni si fakt budou myslet, že jsme úplně brutální atleti a my tam úplně zhoříme, ne? Okay. My jsme tady jenom tak na pará. The woman over there, she told me. Jo, budeme se snažit. Good luck to you, all the best. Thank you very much. Hej, vy zná, no má dělat to, no má celebrity, hej. Jak nás každý čumí. Teď to zastavíme na chvilku, já ti ukážu, kde co je. Jájo, Hugi. Zamávejte. Fandíš? Jo. A co ty, Kaj, fandíš? Jo. Bude to mega? Počkej, vyfoť nás Trošku. ještě Peťovi. Trošku na mě kosem. Pošli. Fakt, vyfoť. Jdem na to! Hodinu 20. Pojď mi to, já to pošlu jenom.
Betty, máte 36 minut, jo? Betty, 37 minut! Miluji Angličáky, ty vole. Lásky, máte 37 minut, jo? 37 minut! My vám to počítáme, Betty, krásný, měla jsi to 2 máte, určitě. A pojď! Už jenom 2 běhy! Poslední! Ano, stalo se to znova. Stejně jako na Bicrossu, tak nám na Hyroxu neukázali náš výsledný čas po tom, co jsme doběhli do cíle. Frustrace, nasranost, pocit bezmoci. To je to, co jsem v tu chvíli cítil a byl jsem jako fakt nasranej. Ale ještě jedna šance zbývala. A to obrazovka, kde se atleti fotí se svými časy.
Je to za náma! Hej, 1.18, chápete to? Já, který nemá na čem trénovat, ty vole. Mega. Hej, já nemám začít dělat YouTubeový kanál o tom, když trénuješ na Hyrox, ale nemáš vlastně na to nic. Mega. Dali jsme to! Hej, za hodinu 18 zdravím do Robinové práce, že nejsme sráči, má totiž nejvíc Pérez, nejlepší kamošku a on je prostě úplně hrana. No mé ty saně, vole, takhle to táhnou. Hej, nic. Chápeš to, koho se porazili, hej. Pytle, vole. To mi dělá moje největší radost asi, ty vole. No ne, to fakt jako nechápu. To fakt nechápu. Prostě hybridní atlet, co chceš? Hej, tak to je dělo. To je příjemné. Yes! Hej, teď úplně obejme nohy, co? Ale tak je když klíří tlak, ne? Úplně přesně, hej, to je mega. Tak 21 patama. To je jasné. Je spokojený ten můj parťák! Ten nejlepší! 1.18. Zdravíme do práce! Jasně. Teď jsme to zandali. Přijela až do Ostravy. Ve 2 letech jsme si hráli na písku. Před barákem. To je Toyota. Chápeš to, jakého goriláka si porazil? Ne, asi hej. Chápeš to? Chápeš to, že on je o 2 hlavy větší než ty? Já vás mám, jak pomlouváte. Ne, my jsme si teď vyznávali lásku. Jak se máme nejvíc rádi jako přátelé, Si samozřejmě. vole, já nemůžem furt z toho, že jsme porazili toho týpka, no. Jsem mu to natřel, vole. A tak ta holčina taky byla dobrá, jako ta byla brutální. A nás to úplně hnalo dopředu, protože já jsem nemohla, já jsem nevnímala teda nikoho, nic. Já jo. A Robin vždycky, hej, my se s nima furt předháníme prostě. A já opět říkám, chtěl jsi to na krev, tak jedem na krev, do vyždímání. Opět jsem to vytáhla z té paty. Těším na výsledky, hej. Co jsme jak měli, koho jsme porazili, jaký jsme v naší kategorii. Úplně se to těším, hej. Možná vezem vlajku domů. Já tady Betty s Robinem, ale nejsou tady, už odjeli domů, tak jim to pošleme. Jo. Kupíme nějakou na tému, hej. Já mám důležitou věc, začnu více běhat, aby jsme to tempo, protože stroje a všecko jsme měli úplně skvělý. Jako samozřejmě rezervy jsou. Tak to řekni to, kolik jsi měla tu zónu. Zóna 5 hodinu 10, prosím pěkně. Z hodiny 18, jo, prosím pěkně. Takže jako trošku jsem si mákla, jako Robin celý ten závod furt, dobrý, jsi dobrá. A já, jo, furt mi měřil tepovou frekvenci pořád. Kolik máš ten tep? 190. No, měla jsem 191, myslím, byl největší. To bylo po těch saních, jako. To mi bylo fakt jako... Tak co, asi to ukončíme ten vlog, ne? Asi jo, Půjdeme se najíst. budeme se najíst. A... Ještě z auta. Ještě se auta dáme? Jo. Tak jo. Tak ještě teda budeme to. Ale jdeme se najíst do Mekáče, tady si dáváme recovery drink od MyProteinu, který mě Ano. bude brzy sponzorovat. Ano, samozřejmě, Děkuju. nás oba určitě. Máš pumu na sobě, já nevím, já mám jenom MyProtein. Jo, se polepším. takže jenom MyProtein, tady oldschoolový shaker, to je od Leonky, od kameramanky. No a pak jdeme na Mekáč, pak si dáme McDonald's. Řekli jsme si, že půjdeme formu, ale serem na to. Jako my už ve formě jsme za hodinu 18, že? A co začíná zítra? Příprava na... Na Big Cross Run v Lise hoře. 7.3. Lisá hora? Jmenuje se to. Lisa nad Labem, vole. Lise hoře. Zdravíme Vaška z Bikrosu. Zdraváme Váška a Honzíka a těšíme se moc, tam si myslím, že povezem vlajku, že? Ty vole, to jsem neřekla. Tak jo, tak ještě z auta.
Počkej, ptala se, za kolik jsme to dali? Hodina Jo. 18? Jo, jsme ti to ještě neříkali, hodina 18. 18. Jedna, taky chodí lidi, co zadělali Hyrox za 1,18. Jo, počkej, řekni to ještě jednou. 1,18? 1,18. Zavřete ty pusy. To je blb. My si z toho samozřejmě... Kdyby se klipala kamera, tak kameramanově je zima jak svína. Ne, samozřejmě my si z toho děláme pochopitelně srandu, jako doufám, že to všichni chápete, že hej, on zná fakt ten kód na ty dveře. Jako já doufám, že to samozřejmě všichni chápete, tu naši ironii, že prostě se tomu těšíme, že to... Kolik, že to bylo? 1,18, 0,1. Kdyby se vám klepala stále kamera, tak kamera je stále zima. A já chci říct, že Leonka je úplně náš největší support, samozřejmě s Honzíkem a dětma, ale Prostě těžký DOP a je za... celé nám to natočila a prostě stála tam, mrzla teď aktuálně, řešila nám jídlo, celý support, medikaci, spánek a všecko to s náma prožívá. I když má bitch face a nerada se natáčí, tak je to úplně nejlepší člověk na planetě. To jsem tak chtěla říct. Teď na mě bude nasrana, že jsem to řekla. Ne, teď to vypadá, kdybych na vás mířila zbraní a ty jsi to musela říct. Zlatan, schovej ty pistol. Děkujem a i Honzíkovi samozřejmě za všecko. Že nás tak podporuje. Tohle pusa jde skrz tu kameru. Jo, a já už jdu přitulit Honzíka, na mě čeká v posteli. Se rozlučte. Tak děkujem všem, že jste koukali až do konce, doufám, že vás ta cesta bavila. A samozřejmě to nekončí, za měsíc je Bicross v Lysí, na Lysí hoře Kábety, v Lise nad Labem. Tak díky moc, mějte si, dejte like, subscribe a napište nám nějaký krásný komentář. Nejlepší videograf tady here. Hej, kameraman se stále třepe. Bude stabilizace jak vyšitá v postprodukci. Mějte se, čau. Čau.